Der Pichus. Jo, no, přesně. Píčo, co to je? Kámo, to chci, more! Čum to budu řídit, ten tam, co ti říkal? Ty vole! Právě. Hej, ty seš takovej zmrt, ty vole. Ty kam jdeš? Jdeš? Marcel jde do hajzlu, čum. Jeď! Jak ho tam dopinknu, ty vole, dobře, ty ke... Máme ho si míre, ty vole, nemáme. Jo, jo! Tak to půjď, Kubo, uděláme ty hejsty. Tak to si děláš prdel. Já to... Ty vole! Ty vole! Ty vole! Zapte ho! Pryč! Pryč! Yes! Yes! Ty krávo! Hajzle, čipni! Ještě jednoho musíš bacit. Tak, a buď hodnej, jo? Tak pa. To no, more. A už jsem odbouchnul jeden. Jo, hoď tam dělbu. Dobře. Kamo, ty jsou silné, ty jsou kouké. A drž to. Dokud to nebouchne, drž to. Kosím. To je píčus. To je hovodo. Už jedu taky. Kamo, hlavně to nepřehání, jinak cípneš, kamo, brzd, zastav ty čura. Ty pičo. To je nahoře, vole. Vidím. Ty kurvo. Ty vole, ty jsi taková svině. Kuk. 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 Akorát nevím, ty vole, to bylo daleko, kurva, na který si bouchnu. Tak co, kdo to slyší nahoře na té věži? Lukáš, je to si ty? Čistý. Jo, tak já už do okna nevidím. Já bych prosil, ale tam nikdo není. Já už jsem jinde, píči, já už tam nevidím.
Ho, to jsem slyšel. Já taky, a kurva blízko. Blízko? A tohle? On Marcel ležel vedle mě. Tak to byl Lukáš. To si děláš prdel. Počkej, my jsme leželi vedle sebe celou dobu. No skoro. A dobře jsi to tady zakempil. Takže kůva tam bylo. Co jsi tam dělal, vole? Teď jsem se koukl, tam jenom tam byl granát, ty vole.